firmu jsme založili v roce 90, hned po revoluci. A musím říct, že to byl můj prakticky v době tedy komunismu nedosažitelný sen. Měli jsme připravený projekt, který spočíval právě v rozvoji teda elektrického vytápění na českém trhu. Byl zde přebytek elektrické energie a ta elektrická energie samozřejmě se musela nějak spotřebovat. Proto jsme nabídli řešení, které bylo obvyklé v vyspělých západních zemích, to znamená použít tuto elektrickou energii pro čisté elektrické vytápění. Mluvíme-li o přímotopech, tak takovým typickým reprezentantem éry 90. let, kdy skutečně přímotopy dominovaly, tak je tento výrobek, který se dneska ale používá vyloženě jako doplňková záležitost. Už to v žádném případě není jako regulérní hlavní topidlo. Ten vývoj se posunul skutečně směrem dopředu. Vidíme, že dnešní takzvané přímotopy v uvozovkách jsou reprezentovány spíše sálavými panely, ať už jsou to sálavé panely toho typu se skleněnou topnou deskou nebo s mramorovou topnou deskou. Vůbec obecně je obrovský posun k sálavému vytápění, k sálavé energii. Tady se nacházíme přímo v centru výroby z firmy Phoenix. Je to kabelovna, jsou zde tři linky, z nich dvě jsou úplně automatické a je to jádro naší výroby. Toto je první linka, vlastně říkáme ji linka 800, má rychlost 800 metrů za minutu výroby kabelu. A Probíhá zde výroba topných kabelů. Za mnou vidíte současnou strukturu holdingu, tak jak v současné době vypadá. Je to tedy 10 firem, které jsou v 6 evropských zemích. Jsou to samostatné jednotky, malé firmy, které plně zodpovídají za svoji činnost a za své aktivity v daných regionech. V našem rozvoji nám samozřejmě velmi pomohlo to, že jsme se dostali na francouzský trh prakticky hned v počátku 90. let a postupně tedy velmi silně také na trh britský. Je tam? Tady vidíte, máme 4 plně automatické stroje na výrobu topných rohoží. Ta výroba probíhá plně automaticky, obsluha je zde pouze pro nápravu chyb, které mohou v průběhu výroby vzniknout. Vyrábíme prakticky všechno, co tady vidíte, prakticky všechny ty druhy toho vytápění vyrábíme. Nejkomfortnější jsou právě ty velkoplošné sálavé topné systémy, to jsou tedy ty podlahové systémy, ať už na bázi topných kabelů nebo rohoží, nebo stropní systémy na bázi topných fólií. Na tomto pracovišti probíhá spojkování kabelů, což je nesmírně důležitá činnost, protože je určující pro finální kvalitu výrobku. Vydáváme záruku, prakticky doživotní záruku na tento výrobek. A tady je skutečně ta nesmírná zodpovědnost na těch pracovnících, aby to provedli perfektně, protože to je jediný možný zdroj chyb. Naše skupina poprvé v roce 2010 dosáhla obratu přesahující 1 miliardu českých korun. V současné době, v loňském roce, to byla zhruba 1 044 000 000 při hrubém zisku před zdaněním 144 000 000 a exportu do 56 zemí celého světa. Máte z toho radost? Samozřejmě.